staří sadníci, klapy a pokvět. Na pásky ložnícky radost pohledět. Vy jste mašírovali, všechny pány plákali. Pozor, červený, jsou hodně hbitý. No? Tyhle kamera České televize zabírá hráče za manťákem. Tyhle, to je dobrý. Ano, puk. Puk. Jej, byl tam. Akční hra. Máš, vedeš. Bude nahazování. Brankář. Jde do toho. Brankář nás nezdraví. Pěkně se to. Jeba. U manťáku, kamera u manťáku. Ty vole, já jsem mu nahrál. 2-0. To blbné špílo. Ale tady to není moje asi strana. No jo, proti sluníčku to je vždycky horší. To mi dává, ty vole. Že jo, proti sluníčku, no. No. Jasný, jo. Ještě mi to házíte, ty vole, to je jak na furbale, ty vole. Ty vole, ten je nebezpečný furbale. Ty vole, ještě rychlý. Se stalo působitelný záskoj. Asi jo, já už nemám co lízat, no, to bylo. Ale já jsem mrtvý, tomu to nejde. Ty musíš ty? Už ne. Ty do toho jdeš? Vypadá jak živý, ještě vidíš jim bez dálky. To je výborný. No, to je výborný. Brankář. Výborně. Samozřejmě Spartěny koupili velice dobře, to točníka. Krásná práce už. Budweiser. Vyrovali všechny pány plákali, 35 navraťte se zpět. Hned! Když jste mašírovali, všechny pány plákali, 35 navraťte se zpět. Umím! Ty hrajou! Mě nejde vypnout video, kurva! Můžete pokračovat! Můžete pokračovat! To byla náhoda, že ty hodíme, jak to tam necasíte, ty! Oh.
Já bych těch 10 neujel, tak já bych kde hydrotoval, jo.